Už tradičně se město Otrokovice účastní úvodního veletrhu nové sezony brněnského regiontouru, mezinárodního veletrhu cestovního ruchu. V areálu brněnského výstaviště se v minulém týdnu Otrokovice prezentovaly v rámci expozice Zlínského kraje a zaměřili se především na propagaci letních slavností, na pobyty spojené s relaxací a prohlídkou města i nejbližšího okolí. Já mám možnost o čtvrté vlastně se tady rozhlednout, co všechno se děje v oblasti turistického ruchu na celé Moravě, vlastně i v Čechách a dokonce na Slovensku. Leckteré nabídky tady máme rovněž z Maďarska a Polska. Samozřejmě my se soustředíme na to, co my můžeme nabídnout. My jsme tady v rámci expozice Zlínská a Luhačovická připravili pro zájemce to, co může Otrokovice nabídnout. Vedle tradiční nabídky projížďky na Baťově kanále nabízíme následné aktivity. Tady je potřeba rovněž říct, že zároveň pro ty, kteří použijí nebo využijí tedy toho Baťova kanálu, tak chystáme vlastně od sezóny v příštím roce to, že můžou vysednout v Otrokovici, nasednout na kolo a po cyklosestě, která je připravována do Zlína, si dojet na kole až na Valachy, po případě si projet Zlín. No a prostě takovéto aktivity. No a samozřejmě my jsme připravili i nové aktivity, a to je kongresové centrum v rámci besedy, takže to je o kongresové turistice. Chystáme se v podstatě v pátek, což je zítra, otevření turistického informačního centra. Zároveň umíme pozvat do galerie, umíme pozvat na sportovní areál Baťov, na štěrkoviště, prostě těch aktivit je hodně a můžu říci, že mám pocit, že o tu nabídku od Otrokovic je docela zájem a lidé si hodně odebírají třeba jízdní řád lidí, které jezdí po Baťově kanálu, takže si myslím, že ten zájem bude. Takže myslím, že máme vzorně tu expozici nachystánu a zájem lidí, kteří uvažují tedy o návštěvě našeho města, je dostatek. V sobotu ve 14 hodin skončily doplňovací volby do Senátu parlamentu České republiky. V něm ve druhém kole porazil Patrik Kunčar Libora Lukáše a stal se tak novým senátorem místo Tomia Okamury, který se rozhodl senátorské křeslo vyměnit za poslaneckou lavici. V Otrokovicích se volby ovšem nesetkaly s příliš velkým zájmem. Prvního kola voleb se zúčastnilo jen 17,6% voličů. Vítězkou v prvním kole voleb se v Otrokovicích stala magistra Milena Kovaříková z ČSSD a na druhém místě se umístil MUDr. Pavel Talaš za hnutí Úsvit. Ani jeden z těchto kandidátů ovšem nepostoupil do druhého kola voleb o týden později. Účast voličů v druhém kole voleb byla možná i díky tomuto výsledku ještě nižší a nedostala se nad 10% hranici. Celkem bylo v seznamech voličů zapsáno bezmála 15 100 voličů. Vítězem se ve druhém kole voleb stál v Otrokovicích se 77,5% bakalář Patrik Kunčar z KDU ČSL, který se utkal o pozici senátora s Liborem Lukášem za ODS. Zajímavostí těchto voleb byl značný zájem o činnost volebních komisí ze strany médií. Volby se konaly na území České republiky jen v našem volebním obvodu 80 a Otrokovice jsou jeho největším městem. Možná i z tohoto důvodu byla Otrokovicím věnována taková pozornost. Volební místnosti navštívili zástupci státní volební komise, kteří neshledali žádné prohřešky proti volebnímu zákonu. Volby na území města proběhly bez problémů a výsledky voleb byly známy již do půl hodiny po uzavření volebních místností. Ještě letos by měla Otrokovice a Zlín propojit nová cyklostezka. To je v plánu obou samospráv a potvrdil to na brněnském veletrhu cestovního ruchu i starosta Otrokovic Jaroslav Budek. Cyklostezka Otrokovice-Zlín má svou historii. Dá se říci, že my jsme zhruba před 3 lety trošičku přehodnotili projekt budování cyklostezek, kdy v tom předchozím období byl důraz na zasíťování cyklostezkami město Otrokovice.
My jsme nabyli dojmu, že bychom měli spíše v té první fázi se věnovat páteřní cyklostezkám. První produkt vlastně této změny je vlastně cyklostezka od Rokovice na Pajdla, která byla vybudována již na sklonku, až na sklonku tedy účinkování paní starostky. My jsme pokračovali a řekli jsme si, my chceme cyklostezku od Rokovice Zlín, a protože samozřejmě partnerem je město Zlín, tak jsme jednali s panem primátorem, zda on má stejný náhled na tu situaci, shodli jsme se. A v té první fázi my jsme řekli, ano, jedná se o projekt zhruba za 15 milionů korun, ale my tolik neumíme dát na jednu cyklostezku, tak jsme si řekli, že to rozfázujeme na 3 roky. Děláme vždy úsek za 5 milionů korun a za 3 roky, což je vlastně letos, bychom dodělali tu poslední část. Nicméně se nám podařilo získat dotaci z ROPu a mohli jsme tu akci udělat jako na jednou, ale v pozdějším čase, což nastala vlastně tato doba, takže my zhruba na jaře začneme budovat a dá se říct, že koncem září, v říjnu bychom měli si podat ruce s panem primátorem ze Zlína Zlínským a říct si, ano, potkali jsme se na hranici katastru našeho města. My si od této cyklostezky hodně slibujeme, protože máme pocit, že bychom měli vytvořit takový prostředí pro občany a nejenom našeho města, aby více využívali jízdy na kole. Nám se to potvrzuje, protože vím, že z Napajedel na Širkoviště na učňovské středisko jezdí pravidelně, samozřejmě ne přes zimní období, ale kdy to jde, skupiny žáků, a tak to bychom to chtěli nastavit také na směr do Zlína. S tím, aby lidé denně používali toho kola, to znamená jízda do práce a z práce, udělají něco pro sebe a zároveň odlehčí dopravě. Tam ještě samozřejmě ten přidaný efekt v tom, že Zlín si buduje cyklostezky směrem na tu oblast Valašskou, což je prostě pro nás zase jaksi zvýšení té hodnoty té trasy od Otrokovic do Zlína, a to proto, že třeba občan z Uherského Ostrohu přijede lodí do Otrokovic, tam nasedne na kolo a může jet do Zlína, do Luhačovic, do Vizovic. Takže si myslím, že to je velmi významná investice, a nejenom co do finančních jakoby nároků, tak do té užitnosti celého toho projektu. Ještě by bylo možné, nebo dobré říci, že ten objem je zhruba 15 milionů a 100 tisíc a z toho více jak 2 miliony platí město Otrokovice a zbytek je investiční pobídka. Budoucí prvňáčky přivítali jejich starší spolužáci v základní škole TG Masaryka. Konal se tam totiž den otevřených dveří. Pro předškoláky žáci spolu s pedagogy připravili poutavou prohlídku školy. Vedle toho se ještě dopoledne mohli přijít podívat rodiče dětí přímo do výuky. A toho také řada z nich využila. Každoročně pořádáme den otevřených dveří. Vždycky během dopolední hodin je to den otevřených dveří pro rodiče současných žáků. To znamená, aby se mohli podívat, jak jejich děti pracují, nebo doufám, že všichni pracují. A odpoledne od 2 do 5 hodin máme připravenou akci pro budoucí naše žáčky, pro předškoláky. Je to taková procházka školou, a kde i s rodiči můžou budou plnit společně úkoly a současně dostanou nějakou odměnu a současně se vlastně seznámí s prostředím školy. Můžou být na nás dotazy, můžou se podívat, můžou se zeptat, co je zajímá, takže doufám, že bude velmi hojná účast. Máte už nějaký přehled o tom, kolik by mohlo nastoupit nových školáčků? Zatím přehled úplně nemáme, předpokládáme, že budou 2 první třídy, takže těch 50 žáků, 50-60 žáků do těch prvních tříd, doufám, že uvítáme, jsme na ně připraveni. Škola je, řekla bych, v úvozovkách obyčejnou, normální základní školou, i když samozřejmě nabízíme nadstandardní věci, jako je zapojení do projektu Zdravá škola, kdy propagujeme zdravou výživu, zdravý životní styl. Potom se jaksi pyšníme titulem Férová škola, to znamená, že ke všem žákům a i
bezproblémovým přistupujeme úplně stejně a snažíme se docílit toho, aby každý žák na naší škole zažil úspěchu, seč to nebude úspěch v matematice nebo v češtině, ale bude to úspěch ve výtvarce nebo v tělocviku. Takže naším cílem je to, aby se tady děti cítili dobře, aby byli spokojené, aby do školy chodili rádi. Možná stojí za to připomenout, že jste tady v minulých dnech měli rozsáhlou školní inspekci s celkem příznivým výsledkem. Takže před Vánocema, takový předvánoční dárek, jsme dostali školní inspekci, byla to hloubková inspekce, to znamená, že vlastně zkoumala veškerou fungování školy, byli i v hodinách se podívat a hodnocení naší školy vyznělo velmi příznivě, takže jsme byli ve všech bodech pochváleni, že všechno tady funguje tak, jak má. Někteří předškoláci se našeho mikrofonu trochu báli, tak jsme se zkusili zeptat současných prvňáčků, co je ve škole nejvíc baví. Pro neznalé je nutné připomenout, že Aja není jméno spolužačky, nýbrž hovorové pojmenování předmětu prvouka. Mně se nejvíc líbí tělocvik Aja a matematika. Matika, písanka a tělocvik. Tělocvik, výtvarka, matika. Mně se líbí matika a já a písanka. Tělocvik, písanka, matematika. Tělocvik, výtvarka, pracovka.
Vážení milí diváci, rád bych vás pozval na otrokovický ples. Ano, už za týden, v sobotu 25. ledna, se doufám sejdeme ve všech prostorách otrokovické besedy. Letošní ples bude výjimečný tím, že nabízí zatím největší rozsah hudební nabídky v historii tohoto plesu. Naleznete zde vše od malého symfonického orchestru Coppelia, to znamená, můžete si zatančit třeba vídeňské valčíčky, až po blues v podobě bluesmana Retro Blues, který bude hrát v baru v druhém patru. Samozřejmě, že zde bude také klasický plesový orchestr Pexeso, diskotéka v kinosále a nově také v přízemí u kavárny cymbálová muzika Jošky Marečka. Takže neváhejte a přijďte za námi do otrokovické besedy.